kaple Panny Marie Růžencové v Chlebičově prochází rozsáhlou rekonstrukcí. U příležitosti 115. výročí tak dostane zcela nový kabát. A dělá se kompletně nová střecha, oplechování v mědi, venkovní fasáda, vnitřní omítky a plus se ještě upraví vnitřní interiér. Pro financování nákladného projektu se podařilo získat státní dotaci. My jsme dostali dotaci ve výši 400 tisíc, celkový náklad této opravy bude asi 800 tisíc. Všichni, kdo se na opravě podílejí, mají před sebou doslova šibeniční termín. Dokončení je 12.7., to musí být hotová fasáda, vnitřní obítky. První mše se bude sloužit 25. července a tou příležitostí výročí 760 let obce. Z Chlebičova Nikol Gábová.